Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron a máme tady pokračování za naši velkou Čínu a v dnešním díle by se nám mohlo podařit konečně zlikvidovat tu druhou Čínu, takovou tu fejkovou Čínu, jak píšete do komentářů. Uvidíme, jestli se nám to dneska povede, ovšem zároveň se budeme muset utkat s velkým problémem, a to Guangxi, který už téměř Japonce vyhnal úplně pryč za pomocí ještě Francouzů. Že teďka bude schopný všechny ty svoje jednotky soustředit na nás a že jich má docela dost. Taky jste chtěli v komentářích, abych vyzkoumal pokusné rakety, takže to samozřejmě uděláme. Pojďme rozhejbat čas a zahájme teda útoky, pokračujeme dál do Číny. Jsem opravdu zvědav, jestli se nám to dneska podaří, už by mohlo, protože kolik dílů už bojujeme s tou Čínou? Když tak to napište dolů do komentářů, jestli někdo víte přesně kolik dílů už s nima bojujeme. Už je to docela dlouho. Čemu oni teďka přesouvají ty jednotky někam pryč? Kam je přesouvají, to opravdu nevím. Ale tady zůstávají strašně slabé jednotky, kterým můžeme dorazit. Vlastně tím, jenom tím, že zautočíme, tak během chvilky bychom měli prostě tu jednotku úplně zničit. Že se ani nebude moc stáhnout. Když jim dojde ta oranžová čára, tak se totiž právě ani nemůžou stáhnout, prostě ta jednotka se rozpadne. A třeba tady ty mají 30%, což je hodně málo, to si buďte jistý. Pořád ještě mi někteří píšete, abych používal tu frontu, že nastavím, a pak ofenzivní linii, ale to zatím ne, protože by to nebylo tak efektivní. Spousty našich jednotek by skončilo v oklíšení, já vím, že by nám to zvýšilo útoky, tohle to všechno vím. A jsou situace, kdy se nám to opravdu vyplatí, ale tahle to není. Tak jak to vypadá, tady se nám schovali do hor a ještě k tomu za řeku, no tak jak tam máme projít, to opravdu nevím. Ale už jsme vstoupili dokonce, ne, tak ještě nejsme, já už jsem myslel, že jsme vstoupili na území Xibei Sanma, ale ještě ne. To až za chvilku. No jo, ale tam je to zase docela silně bráněný, koukám. Ty se na nás docela připravili. To jsem teda opravdu zvědavej, jak to dneska dopadne. Tady pojďme zautočit, podívejte, tady mají taky hodně slabé jednotky. Proč to všechno přesouvají na druhou stranu? Počítaj s tím, že sem přijdou teďka jednotky Guangxi? Možná jo? To je tak nějak jediný, co mě napadá, protože jinak opravdu nevím. No ale tady máme volné místo, takže zastavíme nepřátelskou jednotku, aby tam nedošla. A obsadíme to dřív než oni. Teď na nás teda zahájili nějaký velký útok úplně všude, takže zdá se, že kvůli tomu se přesouvali. Je někde zkusit prorazit. To se jim nepovede. To už nemají šanci teďka. To ještě jim dejte. No ale zastavili nás, abychom to nemohli obsadit, to území dřív než oni, to je škoda. To tady. Tady každou chvíli prorazíme. Měli bychom dneska taky posílit naše dělostřelectvo, protože mám takový pocit, že naše jednotka dělostřelectev je už dost slabá teďka. Pojďme to teda zkusit nějak udělat, jinak taky máme spousty jednotek k rozmístění, takže můžeme ještě posílit naši armádu. Ale teďka posilme dělostřelectvo, takže přidáme tam další dělostřelectvo, těch není nikdy dost, jednu pěchotu, aby měli nějakou obranu. A to asi zatím stačí, víc toho nemáme moc, no. Taky bych chtěl zapracovat na vylepšeném podpůrném vybavení, třeba se nám nějaký dneska podaří vyzkoumat, minule jsme si dali ženyní rotu první úroveň a možná si tam dáme ještě něco. Máme hotový minomet. Takže vylepšený pěchotní zbraně a další zkoumat ještě nemůžeme, je to malinka to budoucnost, ještě tak asi 10 dnů. Takže pojďme dát zkoumat pokusné rakety, jdeme na to, psali jste si o to hodně a já to opravdu taky chci vyzkoušet, protože pokusné rakety jsem, no, téměř ještě nikdy nepoužíval. Zdá se, že na některých územích se jim přeci jenom podařilo prorazit, ale nemyslím si, že by jim to zajistilo nějakou velkou výhru. Naopak ty jejich jednotky, které už teďka jsou hodně slabý některý, tak je ještě víc zničíme, ještě víc jim ublížíme a zničíme tu oranžovou čáru. No pravděpodobně oranžová čára jim klesla kvůli tomu, že nemají dostatek zbraní, myslím si, že lidí mají pořád dost. Takže ono tím, jak obsazujeme tu Čínu, tak jim mizej ty vojenský továrny, že jo, kterým aby vyráběli ty zbraně. Takže už jim to začíná dost chybět. Zatímco my pořád cílíme a pojďme rozmístit další jednotky. Ale my můžeme až u Pekingu je dávat, takže nový dělostřelectva, nový lehký tanky, císařská garda a jedny těžký tanky. To myslím, že je docela dobrý, ještě potom musíme dát pod velitele. Tak, kde ty tanky budeme potřebovat, kde zkusíme prorazit?
Budeme k dalšímu jejich hlavnímu městu. Nebo k přístavu. Budeme k přístavu. Takže tanky pošleme sem. Tak, dělostřelectva, ty dáme pod velitele, no, pod toho německého generála je dáme, takže taky sem. Pak bychom tady měli ještě jedny tanky, tak to jsem zapomněl úplně. Takže to taky. No a potom tu máme tu císařskou gardu, ale ten velitel už má 22 divizí z 24, takže my už to k němu nemůžeme dát všechno. No podívejte, už tady máme, už nám to tady svítí červeně, což nám dává velký nevýhody. Takže přesuneme horský divize. Všechny horské divize pod novýho velitele. Máme tu nějakýho? Ne. Musíme naverbovat úplně novýho, takže to bude nějaký neskušený velitel. Ale dostal do začátku důstojník obrněnců. No, zatím ho dáme k horským jednotkám. I když horská jednotka není zrovna moc obrněnec, že jo? To nevadí. Jakou jim dáme barvu? Dáme jim bílou barvu. No, šedou, šedou. Tak, dáme to ještě do armády a... To je vlastně všechno, rozjebeme zase čas. Dobrý, tohle to se teda přesouvá dopředu, aby nám to tady pomohlo. Podívejte, oni trošku prorazili, ale ta oranžová čára jim ubývá čím dál tím víc. Jim se za chvilku zničí sami. Tak, a tady můžeme provést útok. Podívejte, jejich oranžová čára, už skoro nemají žádnou. 11%! Takže takhle nějak vypadá rozpad jejich jednotky. Ano. Tak ještě se stáhli, ale mají tam nějakých kolik. Tak 9%? To ani ne. Jejich útoční číslo už je strašně slabý, když by se o něco pokusili. No a my se pomalu blížíme na hranice s Guangxi. Což může být ještě hodně zajímavý, protože Guangxi je jejich poslední šance, podle mě. Jinak už šanci nemají. Provedeme útok ještě tady. Tady už stojíme proti jednotkám Xibei Sanma. Já vím, těch čínských států je tady hrozně moc. Potřebovali bychom zase nějaké zničit, abychom ho už nemuseli řešit. Pak to zkoušej tady. Tady mají strašně moc jednotek, takže tam vůbec nemá cenu útočit teďka pro nás. Projdeme tudy a už se dostaneme na hranice s Guangxi. Uvidíme, co to udělá. No tak, pojďte dopředu. Výborně, už nám tady dorazili posily, takže pojďme prorazit. Podívejte, nemají proti nám žádnou šanci. Totálně jsme je rozdrtili. A tanky ještě pošleme dál. Tady je další důležitý bod. Takže ten musíme taky obsadit. Kolik už mají na kapitulaci? Čína má teďka 90% ke kapitulaci. No, to je hodně. Už bych si začínal docela bát bejt nima. A ještě máme tady nabídku, Kanada by nám chtěla poslat nějaký zbraně, ale vůbec nevím, co to je za zbraně, takže... A navíc stejně nemáme teďka konvoje, takže to přijímat nebudu. Tak pojďte. Tohle je naše... Naše velké vítězství se blíží. Akorát tady nás nějak Xibei Sanma zastavilo, takže dáme ještě větší útok. Ještě víc našich tanků zautočí, abychom prorazili. A nepřítel zkouší další útok, ale no tak, proti nám nemáte žádnou šanci. Pojďme. Výborně, ještě jsme je zahnali dál. Teď obsadíme to město. A zároveň pojďme útok i na ostatní území. Máme hotový výzkum, vyspělý počítací stroj, díky čemuž budeme mít ještě rychlejší výzkumy a... Víte, co nám teďka zkoumat? Víte to. Nukleární reaktor. Pojďme ho vyzkoumat. Tak, náš útok pokračuje. A pokračuje hodně úspěšně teda. Až překvapivě úspěšně, to jsem si možná říkal, že budeme mít menší problémy právě kvůli podpoře z Guangxi. Čínu už jsme vlastně rozsekli uprostřed. Teda, kdybychom došli až do Guangxi a rozsekli to až k Francii, tak by to znamenalo, že tyhle ty jednotky napravo nebudou mít zásobování, ale to je moc těžký, to by se nám asi nepodařilo. Ale ve chvíli, kdy jednotkám dojde zásobování, tak je to vlastně jejich konec. Že si představte, kolik jednotek bychom tady obklíčili v této ty části. Tak další útok na těch hor přes tu řeku, ale
To je kombinace terénu, jak má být. Tak výborně, obsadili jsme první důležitý bod Xibei Sanma. Nějaký náš velitel je zraněn, ale ne. Veliká škoda. Jak je na tom Xibei Sanma vlastně? Čína už má 94% ke kapitulaci a Xibei Sanma 6%. No tak ten bod asi až tak důležitý nebyl, jak jsem doufal. Máme další hotový výzkum ve vojenské doktríně. Už se blížíme téměř ke konci a teď si musíme vybrat. Zuřivá obrana, anebo moderní Blitzkrieg. Asi moderní Blitzkrieg, že jo? No, asi jo. Takže to dáme. Ne, tak tady to nefunguje prostě. My se přes tu řeku do těch hor nedostaneme, to prostě nepůjde. Státní zaměření obcházeno politika jedné Číny. Změna nerovných smluv, co se to děje? Dokončili jsme spojené zbraně a další dvě národní zaměření už pro nás asi nebyly jako důležitý, takže to automaticky přeskočilo. Jo, to jsme se dostali až sem. Takže teďka si tady můžeme vybírat anexe Tibetu, nebo dobytí Tibetu. Jaký je mezi tím rozdíl? Pokus o nezávislost Tibetu končí, můžeme provést i vojenskou invazi, ale měli bychom je zkusit přivést k rozumu nejprve po dobrém. Jo, takže, aha, to jim jako slušně řekneme, že jako skončili jste a nebo je rovnou napadneme. A pak tady máme císařský odkaz, což nám zvýší stabilitu a posouvá nás to k výzkumům nadvláda v Indočíně, japonská dominance. Čína požaduje podrobení. My prostě můžeme Japonsku říct, aby se stali naším loutkovým státem. To je dobrý. To je dobrý, ale myslím, že nám řeknou, že ne. Tak, teď jsme se dostali k hodně zajímavým výzkumům teda. Já úplně nevím, jestli máme Tibetu říct, ať se k nám přidá. A nebo rovnou na něj zautočit. Každopádně teďka ne, protože nepotřebuji válku s dalším státem. Zatím dáme ten císařský odkaz, to je takový neutrální, zvýší nám to stabilitu a otevře nám to další výzkumy. Ještě tu máme teda antiimperialismus, ale nynější vládní strana nesmí být ta, která tam je teďka. Takže bychom vlastně nesměli mít císaře. A to nechci přeci. To doufám, že vy taky nechcete, abychom tam neměli císaře. Právě za něj bojujeme celou dobu a teď bychom se ho zbavili. To ne. Dáme císařský odkaz. Čína byla na východě několik tisíc let dominantní sílou a zajišťovala mír a stabilitu v oblasti. Je na čase tuto pozici znovu převzít. Pojďme na to. Tak a my můžeme zatím pokračovat ve vytváření míru, tím, že zaútočíme na další jednotky. My vlastně tímhletím udržujeme mír ve světě. Tak. Jak si vedeme na ostatních místech? U komunistické Číny to je dobrý, tam držíme to hlavní město, což nám úplně stačí, protože díky tomu můžeme využívat všechny ty továrny, co jsou tady. A tady ani sám nepřítel neustále nemá zásobování, což pro něj není úplně dobře, protože samozřejmě všechny čínské státy trpějí na to, že nemají zbraně. My jsme na to trpěli taky předtím, teda teďka už ne samozřejmě. Dobře, tak tyhle jednotky zautočí sem. Podívejte, jak prorážíme. Ale my potřebujeme ten přístav, to je důležitý bod. Tam se potřebujeme dostat. To bychom ale měli zvládnout, zatlačíme tady na té straně s tankama. Tak pojďte. Jdeme si pro ten přístav. Možná, že to, že zabereme přístav, bude znamenat to, že konečně Čína kapituluje. Mohlo by se to podařit. Podívejte, tady už jim docházejí jednotky, ale zároveň pořád ještě si musíme dát pozor. Musíme něco nechat i v přístavu, protože Japonci neustále zkoušejí proti nám něco, což není úplně dobrý. Teďka jsem koukal tady u Vladivostoku, že je to pořád všechno v pořádku. Držíme to tady. Japonci proti nám nemají šanci a prorazíme ještě víc dopředu. Psali jste mi taky do komentářů, že opravdu Vladivostok patřil po Čínu, takže jsem si to nesplet. Jsem rád, to mě těší. No ale nevím, jestli jako přemluvíme Sověty, aby Vladivostok patřil pod Čínu znova, protože ono to je docela důležitý město. Tak pojďte, už jsme jenom pár území od toho přístavu. Jak je na tom Čína? 95% ke kapitulaci. Uvidíme, co udělá ten přístav. Podívejte, jak jsme se rozrostli. To je šílený. Začínali jsme jako stát, který neměl žádnou stabilitu ani válečnou podporu, nic.
a teď máme 100% válečný podpory, protože bojujeme za císaře a 74 stabilitu a ta stabilita se nám ještě o 10 za chvíli zvýší. No, za chvíli, za nějakých 55 dnů. Tak pojďte, jdeme do útoku. A ještě je zkusím obklíčit tankama, jestli se teda nechají, uvidíme. Ale zdá se, že se nechají, že nedokážou nám tom zabránit. Máme na skladě hodně vybavení? Máme na skladě docela dost motorizovaného vybavení. Mohli bychom zkusit místo kavalerii dát motorizovanou pěchotu? Modernizovat takhle naši kavalerii, čímž bychom teda hodně posílili naše jednotky. Potřebujeme 4200 vybavení a máme 1000. Tak nic, dobře. Nic jsem neřekl. A nemohli bychom aspoň k tankům? Těch tanků nemáme tolik jako té kavalérie, že jo? No takhle, kolik bychom potřebovali? 2100, takže zase nějaký 4000, tak to nic. Tak to máme zatím smůlu, musíme ještě dál vyrábět motorizované vybavení. Počkat, tyhle tanky už tu nechám. Tak, sebereme jim přístav za zády. A zbytek těch jednotek, co jsme tu obklíčili, zlikvidujeme. Uvidíme, jestli náhodou teďka nekapitulujou, tím, že sebereme ten přístav. On je dost důležitý. No, jeden vítězný bod, tak je trošku důležitý. Kolik mají? 97% ke kapitulaci, tak ještě není konec. Ještě pokračujeme. A to už tady stojíme na hranicích s Guangxi. Rovnou obsadíme nějaký území Guangxi, abychom jim ukázali, že to myslíme vážně. Čekal jsem teda větší odpor od Guangxi. V čem je problém? Že by celou dobu jsme tady už bojovali proti těm jejich jednotkám? Je to možný. Oni totiž si můžou taky vzájemně předávat jednotky pod kontrolu. Že dejme tomu, že Guangxi může vzít 30 divizí a dát je pod kontrolu Číny, že jo? A podívejte, my tady obsazujeme Guangxi a odpor je minimální. A nebo prostě vidějí, že nemají šanci, tak se radši vzdají a ušetřej své vojáky zbytečného krve prolití. Tak, kde je další důležitý bod Číny? Tohle je to město. My musíme opravdu obsadit skoro celou Čínu, aby se vzdala, to je šílený. Tak tady necháme něco v přístavu, zbytek pošleme dál. No a tanky teďka berou to Guangxi zprava a hodně úspěšně bych řekl. To tady, tady ještě tak nějak jsou vepředu oni. Hnedka napravíme. No, ty hory za tou řekou ještě asi nezvládneme, na to si nějak nevěřím zatím. Takže pojďme ty tanky, co máme tady, přesunout sem a tady zahájíme protiútok. Protože tady sice jdeme přes řeku, ale útočíme na pláně a to už je o dost lepší. Pláně už se tak dobře nebrání jako hory. Taky si všímám, že nepřátelský velitelé jsou snad skoro všichni zranění. Zatímco my máme teďka jednoho zraněného, že jo. Takže to máme taky docela výhodu teďka. Naučili se vlastně naši velitelé něco novýho? Zase mi to u všech ukazuje, že by měli něco novýho, ale... To je proto, že jsme nahráli teďka hru. No, takže nic zatím asi. Co velitel, co má tanky? Pozor, velitel, co má tanky, bude mít za chvilku šestou schopnost! Ale žádný nový konkrétní skill tam zatím není. Nezdá se, že by bylo něco novýho? Asi ne. Ještě velitel, co má kavalérii, ten občas taky se dostane do boje. Ne, ten taky ne. Japonsko nabízí mír? Japonský úřad nám nabídl uzavření míru. Všichni opustí kontinent výměnou za okamžité ukončení nepřátelství. Válka je vyhraná. Japonsko vydá Koreu. A dostaneme Tajvan a spousty dalších území. Velká Čína se stává majitelem a správcem. Mír s Japonskem. A nebo spokojíme se jen s úplným vítězstvím. Získává událost Velká Čína odmítá mír. No, tak... Japonsko oficiálně se právě proti nám vzdává. Chce mír, vlastně stáhne se úplně z Číny, dá nám dokonce i Tajvan. Tady ten ostrůvek, hodně důležitý ostrůvek. Tak tohle to musíme přijmout, protože konečně budeme moct normálně pohybovat loděma. Nebudou nás neustále Japonci potápět. Válka je vyhraná. Válka s Japonskem, aspoň teda. Takže přijímáme. Velká Čína a Japonsko podepsali bílý mír. Výzkum dokončen ženýní roty, takže ještě si dáme další výzkum hnedka.
na... No, rovnou ty ženy Niroty trošku vylepšíme. Takže co se teďka stalo? Máme Tajvan, což je super úplně. Máme tady Koreu, ale Korea není pod náma, Korea je jako samostatná, takže ta se osvobodila. Máme tenhle ten přístav, který původně patřil vlastně Japoncům, byl jejich obsazený území, okupovali ho. No, tak tohleto bylo hodně dobrý. My se stáhneme teda z Koreje, taky jsme museli koukám Sovětům vrátit území, takže přišli jsme o náš Vladivostok. Ovšem víte, co tohle to znamená? Ještě je tu jedna důležitá věc. My si teďka už nemusíme hlídat přístavy. Protože už se u nás nebudou vyloďovat, že jo? Podívejte, už jsme ve válce jenom s tou Čínou. Tak tohle to je super! Svobodná Francie s náma zrušila pakt o neútočení. Proč? Tak to nevím. Tohle to se povedlo! Dívím se, že teda Japonci nám to nabídli až teďka, ale asi pochopili, že proti nám prostě nemají šanci, že jsme moc silní na ně. A trvalo jim to docela. No a navíc nám tady vzniknul nový samostatný stát. Který teda se docela přiklání ke komunismu. S tím bychom potom mohli být velký kámoši. Korea třeba se stane naším spojencem. Tak jak to vypadá? Prorážíme pořád dopředu. Výborně, tady jsme prošli přes tu šílenou řeku. Aspoň někde. Tak těžké tanky nám zajistí území, zatímco lehké tanky prorazí dál. Vejter už má šestou schopnost, výborně. Takže máme už hodně dobrýho tankového velitele. To se jen tak nevidí. Za takový velitele jsou rádi i Němci, když mají. No, ovšem Xibei-san má zřejmě posílilo svou obranu. Možná, že to bylo to, jak stahovali ty jednotky. Tady už je jen minimální odpor a většina jednotek šla do Xibei-san má. A tady v Guangxi už taky něco chystají. Vlastně Japonsko válčí s tou Čínou? Japonsko válčí s Čínou pořád. Ale s tou druhou, ne s náma. Dáme si s Japonskem pakt o neútočení, podívejte, oni nám to dokonce přijmou. Japonsko má strategické důvody být přátelský vůči Velká Čína. Tak, dáme s nimi pakt o neútočení. Myslím si, že jak oni, tak my to uvítáme. Teďka. Výborně. Tak máme hotový výzkum námořní bombardér druhé úrovně. Co si tady dáme dál? Už máme hodně dobrý letadla, pojďme teda zkoumat taktický bombardér. Tam jsme úplně zaostalí. Jugoslávie sama zrušila pakt o neútočení, britská Indie taky. Co se děje? Proč nám ruší pakty o neútočení? Měl bych se začít bát? Za to Siam by si naopak dal s náma pakt o neútočení, tak dobře. Vy jste mi teda někdo psal, abych potom třeba Siam napadnul, ale... Já si myslím, že je fajn, že tady budeme mít aspoň nějaký spojence, protože doteď jsme prostě byli úplně sami proti všem. To není nejlepší. Koukám, že tady ten náš tankový velitel se za chvilku naučí novej skill, bojovník z kopců. To snad ne. Budeme mít tankovýho velitele, který bude mít skill bojovník z kopců. To je dobrá kombinace, to se povedlo. To se nevidí každý den. Tak jak tady pokračujeme? Tohleto území Guangxi už je oficiálně pod náma, takže už bychom z něj měli mít všechno my. Podívejte, vyrábíme 15 motorizovaného vybavení denně. Rozjeli jsme výrobu prostě úplně naplno. Až budeme mít 4000, můžeme buď vylepšit tanky, anebo vylepšit kavalérii. A to rozhodnete vy dole v komentářích. Chtěli byste, abychom modernizovali všechny jednotky kavalérie, anebo byste chtěli, abychom ještě víc vylepšili naše lehké tanky? Napište mi to. Jsem docela zvědavý. Tak, máme hotový výzkum pokusné rakety, tak dnešní díl je úplně super, dneska se nám extrémně daří. Raketové motory ještě nemůžeme, takže pojďme vylepšit dešifrování. No a tady samozřejmě obklíčili jsme tu nějaký jednotky, takže pojďme dorazit.
Už má náš majitel bojovníka z kopců, podívejte, tankový generál. Čistý skill a bojovník z kopců. Rychlejší pohyb, lepší útok a lepší obrana. Tak to je super. Tak ještě je dorazíme. Švýcarsko se připojuje ke spojencům. Německá říše vyhlašuje válku Švýcarsku. Němci, vy jste porušili neutralitu Švýcarska? Co děláte? Já vím, že nějaký plány na útok na Švýcarsko byly připravený, ale neuskutečnili se. Taky jste mi psali, že to, že Maďarsko požadovalo nadvládu nad Slovenskem, že to je nehistorický. Zároveň si myslím ale, že jako byla to třeba možná alternativa, která se mohla stát, ale nestala se. Němci už jsou u Moskvy. Mělo by se to co nejdřív otočit. No, my pokračujeme. Tak jednotky dorazíme. A blížíme se k městu Kanton, což je důležitý město pro Guangxi. Samozřejmě. A to hodně důležitý. Tady bychom se už měli zbavit, jsou tady vepředu jich. Ty tam strašně překážej. Tak, tady naše tanky neprorazily. Neprorazili toho, jak se to mohlo stát. Nepřítel zkouší další protiútok, opravdu. Nepřítel by se už měl konečně vzdát. Japonci to pochopili, že proti císaři nemají žádnou šanci. A naší císařský armádě. Čína ještě ne. Máme hotový státní zaměření, císařský odkaz. My bychom teďka mohli od Japonska požadovat, aby se podrobili. Mám to dát? To snad ne. Mají z nás až takovej strach, aby se podrobili, co myslíte? Že by se vlastně úplně to otočilo. My jsme začínali jako loutka japonská a teďka by bylo Japonsko naším loutkovým státem. O tomhle nemůžu rozhodnout sám, to musíte rozhodnout vy dole v komentářích, tak to mi teda určitě napište. Chtěli byste, abych Japoncům řekl, že se mají stát naším loutkovým státem? Máme odvahu na to? Nevím, jestli to není moc velká drzost. No zatím ještě dáme investici do loďarství, protože o to jste si taky hodně psali. Velká flotila ke své podpoře vyžaduje velkou průmyslovou základnu. Měli bychom pozvat zahraniční investory, kteří by u nás vybudovali doky. A přidá nám to dva námořní doky přímo k nám tady do toho přístavu, který jsme získali od Japonců. Což je super, protože zatím toho tam moc postaveného není. Tak zahajme útok na Kanton. Ten jestli obsadíme, tak to bude veliký úspěch. A i Guangxi se přiblíží k tomu, aby kapitulovalo. Podívejte, z té Číny už byl jenom takovýhle kousíček. A to je všechno území hor, který není až tak osídlený. Těch nejdůležitějších území už jsme je vyhnali. Oni zkoumají... Podívejte, co zkoumají. Vážně? Už se prostě vzdejte a nedělejte takovýhle věci. Dost. 98% ke kapitulaci, no. Už stačilo. Pát Leningradu. Oh. Zajímavý vývoj, no. Já bych přál, aby Sověti vyhráli, jako jo. Aby se to stalo tak, jak to bylo reálně, protože nevím, co se stane, když Němci dojdou k nám. Určitě z toho nebudu zrovna nadšenej. Sice máme německého generála, takže máme nějakou spolupráci s Němcema, ale nakonec jsme se rozhodli jít tou cestou hlavně zblížit se Sovětským svazem. A to nám možná Němci jen tak nezapomenou. Tady se z nějakého důvodu zase nedá prorazit. Ha, já už vím, z jakého důvodu se tam nedá prorazit. Víte to taky? Hory. Proč se náš velitel, který velí tanků, mě naučil skill horolezec? Už má na 50%, což mimochodem je taky rozdivný. Tak, zahájíme útok tady, protože tady zase se nám nashromáždilo dost dobrých jednotek. A prorazíme trošku do Xibeisanma, abychom i jim ukázali, že s náma si nebudou zahrávat. Divím se, jestli třeba ještě nevzdal nějaký z těch čínských států sám od sebe. Musí přeci vidět, že tahle válka je pro ně prohraná a pro nás už vyhraná. Německo nás zve do frakce, Japonsko nás zve do frakce, do velké východoazijské sféry vzájemné prosperity. Kdyby Japonci nebyli ve válce se Sovětským svazem a zbytkem světa, tak bych to možná přijmul. Nebo bych o tom aspoň uvažoval, ale takhle ne.
Jestli Japoncům řekneme, aby se stali loutkovým státem velký Číny, tak to jsem zvědavej. Náš generál je zraněn. Škoda, škoda. Potřebujeme teďka, aby naši generálové byli schopní bojovat. Už dobíte ten kanton. Náš majitel se naučil nový skill. Počkat. Naučil se skill komando. To je jeden z nejlepších skillů, který si vůbec majitel může naučit. A teď si tady můžeme vybrat další tři skilly, co tady jsou. A to je všechno pro speciální jednotky, to není pro tanky moc. No tak to nevím. Tak možná tady to, no zatím nebudem dávat nic, to mi ještě popřemýšlím, co tady pak dáme, protože opravdu to je pro speciální jednotky. To není pro tanky. Ale to, že má náš majitel komando, tak bez zásobování vydrží o dost déle. Takže pokud tam tanky někde obklíčej, tak tanky tam nějakou dobu vydržej. A to je hodně dobrý. To je výborný skill. Jsem teda nečekal, že vůbec na nějakým veliteli budeme mít, natož zrovna na tankovým veliteli. No, pokračujeme tady dál. Tady už nás byl jen takovýhle kousíček té Číny a pak Guangxi, který pomalinku, ale jistě, se taky rozpadá. Dneska teda jsme hodně posílili našeho velitele pro tanky a co ostatní velitele, mají něco novýho? Já bych si to měl asi zkontrolovat. Náš polní maršál už se naučil bojovníka z kopců. Výborně. Německý generál, nic novýho. Tenhle generál, taky bojovník z kopců. No výborně, tak naši generálové se dneska naučili bojovat v kopcích. A to je veliký úspěch. Tankový velitel, velitel císařský gardy, nic. A kavalérie, taky nic novýho. Tohle to je ale velký úspěch, za prvé máme hodně dobrý velitele a za druhé jsme se teďka naučili ty skilly bojovník v kopcích a tady těch kopců je docela dost. Tak, tady se nám rýsuje, že nepřítel by chtěl, abychom ho obklíčili, takže to hned uděláme. No a obsadili jsme důležité město Kanton, takže už máme pod svou správou i továrny tady z té oblasti. Abyste pochopili, v tuhle tu chvíli, tahle ta Čína má jednu civilní továrnu, 8 vojenských. Guangxi, 12 vojenských, 5 civilních. Takže jako nejsou na tom moc dobře. Ne, možná jste si teďka všimli, že Švýcarsko kapitulovalo, dalo se to čekat, ale věřím, že Němci za to zaplatili docela velkýma ztrátama. No, Švýcarsko je totiž taková pevnost. Tak jak to vypadá? 98% ke kapitulaci Číny. No, je jasný, že v dnešním díle Čína nekapituluje, protože se dostáváme na závěr dnešního dílu. Udělali jsme toho dneska hodně. A dosáhli jsme hodně velkých úspěchů. A teď můžeme rozhodovat prostě o takovejhlech věcech. Zeptat si Japonska, jestli chtějí být loutkou. Nebo spíš teda udělat prostě nátlak, že musí být loutkou. A jinak asi znova válka? Nevím. A potom můžeme zatlačit na Tibet. Takže tady teda rozhodněte vy. A ještě můžeme zatlačit na Indočínu nebo i na Francii. Dobře, tak... Tohle to je trošku agresivní, už se mi zdá, a vy teda rozhodněte, co z toho dáme. No ale my se dostáváme na závěr dnešního videa. Já doufám, že se vám tohleto video z Hearts of Ironu líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo lajkem. Dáte mi tím i najevo, že byste co nejdřív chtěli vidět další díl z tady té výborné strategie. Pokud byste mě chtěli podpořit a neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!